Každý si určitě pamatuje moment, kdy na hlavu Harryho Pottera položila Minerva McGonagallová moudrý klobouk, který ho chtěl zařadit do zmiozelu. Díky Harryho volbě ale nakonec klobouk vykřikl: Never! Co kdyby to ale bylo jinak? Co by se stalo, kdyby byl Harry Potter zařazen do zmiozelu? Na začátku příběhu mladého kouzelníka by se nic nezměnilo. Pro Harryho by si pořád přijel Hagrid, s ním by se i vydal do Příčné ulice a ve vlaku by se pak setkal s Ronem Weasleym a seděl by s ním v jednom kupé. Hermionu by potkal také a jeho pocity ke zmiozelu by byly stejné jako v knížce, tedy vůbec ne dobré. Vše začalo, když byl Harry s Hagridem v Příčné ulici. Když se ho po setkání s Malfoyem u Madame Malkinové zeptal, co je zmiozel, tak mu Hagrid řekl, že do něj chodil Lord Voldemort. Harryho povědomí o této koleji se nezlepšilo, ani když mu Ron řekl, že v ní skončit nechce. Také by se odehrál rozhovor mezi Harrym a Malfoyem, který by skončil tím, že Draco začal Harryho nenávidět. Pak už ale následovalo rozřazení do kolejí. Když byl Harry mu posazen na hlavu moudrý klobouk, tak Harry mu říkal, jak úspěšný by ve zmiozelu byl. Harry ale pořád opakoval, že do zmiozelu nechce. Klobouk by mu ale již po několikáté zopakoval, jak úspěšný by v něm byl, a po krátké úvaze vykřikl: Zmiozel! Sál netleskal, ale místo toho v něm nastalo hrobové ticho. Harry Potter a ve zmiozelu? Harry s lehce znechuceným výrazem odešel ke zmiozelskému stolu, ale tam ho většina studentů, až na Draka, Kreba, Goyla a další, přijala. Známý Harry Potter se dostal do zmiozelu a někteří to brali jako potvrzení toho, že Harry je doopravdy mocný černokněžník, protože jinak by přece Lorda Voldemorta nemohl jako pouhé dítě porazit. Harry tak zůstal ve zmiozelu izolován od Rona, se kterým se při cestě do Bradavic zkamarádil. Sama zelená kolej však moc pohromadě v této době nedržela, protože byla rozdělena na dvě části. Pro a proti Harrymu Potterovi. Ani v jeho podporovatelích ale Harry nenašel žádného pravého kamaráda a byl tak sám. To se ale změnilo dva měsíce po začátku školního roku, a to přesněji 31. října, kdy byl Halloween. Ron se totiž toho dne nepěkně vyjádřil směrem k Hermioně a Harry viděl utíkat na záchody ve sklepení, když šel do společenské místnosti z hodiny kouzelných formulí. Je to Leviosa, a ne Leviosa, je příšerná, vážně. Když pak vtrhnul v předvečer všech svatých do velké síně profesor Quirrell s tím, že je ve sklepeních troll, tak se Harry vydal Hermionu zachránit. To se mu nakonec povedlo a tak se s ní začal kamarádit. Možná vás zajímá, jak to bylo s Ronem. S tím se Harry téměř nebavil až do druhého dílu, kde na konci roku zažili společné dobrodružství. Oběma šlo o záchranu Ginny a tak se rozhodli překousnout svoje neschody a vydat se jí spolu zachránit. Tato výprava do tajemné komnaty Rona přesvědčila, že i přesto, že je Harry ve zmiozelu, tak je to pořád ten samý Harry, se kterým se bavil ve vlaku. Když jsme probrali kamarádství, je čas na nepřátelství. O Malfoyovi jsem se už zmínil a tak je čas na Severuse Snape'a. Jeho vztah k Harrymu zaznamenal snad jediné zlepšení. Snape Harrymu už neubíral body a netrestal ho při každé příležitosti, protože nechtěl poškozovat svou kolej. Jinak bylo ale pořád jasně vidět, že Harryho rozhodně nemá v lásce stejně jako jeho otce a preferoval Draka Malfoye. Pak je tu Lord Voldemort a i když se možná na chvíli pozastavil nad tím, proč je Harry ve zmiozelu, tak nezastavil svou misi v zabití Harryho Pottera. Nedošlo mu ale, že na výběr koleje mohla mít vliv jeho část duše, která byla v Harrym. Vy si můžete svou duši před tou Voldemortovou ochránit tím, že kliknete na tlačítka like a odebírat se zvonečkem. Tím získáte kromě ochrany před pánem zla i oznámení, když vyjde nějaké nové video. Pan Potter, naše nová celebrita. Další podstatnou částí života Harryho byl fanfrpál. V prvním ročníku by Harry sice chytil pamatováček, ale protože nebyla Minerva McGonagallová ředitelkou jeho koleje, tak pouze o tomto možném dosazení řekla Severusi Snapeovi. Ten ale Harryho do týmu nedosadil kvůli tomu, že už chytače měli, a také hlavně kvůli tomu, že to byl právě Harry. Ve druhém roce se však v týmu místo uvolnilo a kapitánovi nevadilo Harryho do týmu přijmout. To sice vedlo ke sporu se Snapem, ale za Harryho se u něj přimluvilo několik učitelů a tak byl po nátlaku donucen si na Jamese Potrave fanfrpálovém družstvu nechat. Já, profesor Severus Snape, povoluji zmiozelskému družstvu trénovat dnes na hřišti kvůli zacvičení nového chytače. Harryho život také z velké části ovlivnil Albus Brumbál. Ten by při zařazení Harryho do zmiozelu trochu zbystřil a více by sledoval, jaké aktivity dělá. Když by ale zjistil, že se Harry nechová jako jeho někteří zmiozelští spolužáci, tak by ani Brumbál neměl žádné předsudky kvůli Harryho koleji. Podobně by se zachovala i většina učitelů, včetně Hagrida, se kterým by se Harry pořád stýkal.
Pravděpodobně vás také zajímá, jak by to bylo s Harryho vztahy. Harry by i přes všechny nesnáze skončil s Ginny, která by se do něj zamilovala poté, co se začala po svém příchodu do Bradavic bavit s Hermionou. I přes své zařazení do Zmiozelu by si Harry uchoval své hodnoty, se kterými do Bradavic přijel. Také by dokázal, že ne každý, kdo je ve Zmiozelu, je špatný. Pokud byste chtěli video, ve kterém bych se podíval detailně rok po roku na to, jak by se Harryho život ve Zmiozelu vyvíjel, nezapomeňte si o něj napsat do komentáře.